mňamka. To je dobrutka, že? Dneska je bramburka s mrkvičkou. Dneska je to moc dobrý, že? Dneska je to moc dobrý. Kluka hezky papáš, ale... Mňam, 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 mňam. Mňam, mňam. No, ještě? Ty jsi šikovný. No, hezky papač, Filipku. Ty jsi šikovná, je to dobrutka. Je to dobrutka. Ano. Ano. Táta je tam. Ty tak hezky papáš, Filip. Pojď, Filip. Mňam. Tak hezky papáš. Mňam. Školka si. Tak další. Ježiš, to je dobrota, že? Taková mrkvička s bramborem. Takovou dobrou bramburku taťka koupil. No je to dobrota, že? Je to dobrota? Ano. Mňam, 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 mňam. Ježiš, to je dobrutka. Tak chceš, Lodi? No jasně. Tak mu nedávej moc, ať se neudusí. Tačka tě bude krmit, Filipe. Je to dobrota. Je to dobrota. Jo. Je to dobrota. Je to dobrota. Je to dobrutka. Ty jsi šikovný, papec. No, ty jsi šikovný. Ty jsi šikovný, papec. Ty jsi šikovná. Ty jsi to přijáš. Papáš. Ty to všechno spapáš. Jež. No jo. Ty počkej, Lani, tomu dej ještě to, co tam, jako tomu se tři, no. A je tam z boku. Máš toho víc na papulí než mělnit. Nějaký majnek prostě. Tak zase mu to nemůžeš dát, to je úplně tak rychle, no. Mňami, mňami. Mňami, mňami. Počkej, já si vždycky dám. To je dobrota. To je dobrotka. Ale úplně jako v tranzu, že? Chce ještě víc. Mám tak. A teďka jako nález celkem. Ne. Ne. Onem. Oh, ty žroute jeden. Ty žroute. Ty jsi žrout. Ty jsi žrout. To všechno spapáš, celou mističku tadyhle. Filipku, a nebo ještě tam je? Já jsem to ještě nenalila. Ještě našu. Nenalila jsem všechno. Celou mističku vyspapáš. Celou mističku. Mňam, mňam, mňam. Onem chlebávnu. Mňam, mňam, mňam. Trošku kápe na sedačku. To je dobrota, to je dobrá. Dobrá, s mrkvičkou. Toto mamka dobře uvařila. Já si tady trošku setřu obličej. No, ty jsi šikovná, Filipe. Tak hezky papáš. No jo, tak hezky papáš.
Ty ale Laďo, Všude možně, ne puse. ne, pěkně, teď jako, když to má... Ty strašně rychle. Filipe, ty bys to nejradši celý snědl. Dneska je to teda asi mimořádně dobré. To asi mimořádně dobré, jo. Ty baštíš, to je fofe. Filipku, jak k jídlu, tak k dílu teda. No. Ale jako čekám na ten výdej, zatím jako nebyl od včerejška. Ty si u toho tak povídáš, Filipe. Ty si u toho tak povídáš. Ale Martina říkala, že Krištůfek taky takhle hezky jedl. Jo? Aha. Že jako tak hezky jako jedl, hodně, jako prostě všechno. Jo. A si podívat, ani ti ruku nedává, víš, jako do toho, do jídla. Filipe, ale ty za chvilku budeš nespapaný teda s takovou už. No. Všichni za chvilku spapají všechno. No jo, taková dobrota. Taková dobrota to je, že? Takovou dobrotu mamka udělala. No, šup, chlebárna, otevřít. Otevřeme pusu pořádně. Ham. Ham. Pořádně. Ham. No. Pořádnou. Ham. No. Filip. Pořádnou. Ham. Pořádně ham. Tak je to správně. Pořádnou ham. Pořádnou ham. Ham. No šikulka. Pořádnou ham. Tak je to správně. Ham. Ještě to chceš nahrávat pořád lidi? No já to pořád nahrávám. No ne, já jsem myslela, jako, že to chci udělat kratší, jak to mohl dát. Jo, já to